jestli mě to zabije, tak aspoň umřu ve spojitosti s čokoládou. To je krásný osud. Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je pátek 7. října a jelikož nic nečekají závody, tak vy víte, co je. Dneska máme refeed day. Já nedokážu uvěřit tomu, že už jsou to 2 týdny, co jsem točila svůj minulej high carb day. To strašně uteklo, ale úplně neskutečně. Já už se dneska nemůžu dočkat toho, až to spolu v celý natočíme, až vám to všechno ukážu, protože oproti tomu minulýmu už tohleto bude víceméně full day of eating, chci vám ukázat všechny svoje jídla. Mě dneska čeká ale trošku jiný plán ve dne než obvykle. Není to crossfit, práce, běh, procházka se psem. Ale já se dneska po pár měsících vracím zpátky do školy s tím, že měním školu, nebo respektive měním fakultu. Já jsem přišla od nás z ekonomiky, kde jsem dělala bakalářské studium, tak jsem... Slyšeli jste to? Ona si právě odfrkla. Tak jsem teďka nově přišla na magisterské studium na sportovní fakultu, protože si myslím, a i myslím, že vy to chápete, je mi to prostě o něco blížší, s tím, že teda pořád si nechávám, jakoby to, on to je dvojobor s ekonomkou, protože přece jenom už jsem něco vystudovala v tom oboru, tak je škoda to úplně zahodit. A nově teďka nastupuji na management sportu, s tím, že budu už jakoby studovat jenom dálkově, protože mám práci, mám crossfit a už bych to rozhodně nestíhala. No a dneska mě čeká úplně první den ve škole, máme školu od 10 do 7:30 nebo do 7, úplně celý den, budu to mít každý pátek, nebo víceméně skoro každý pátek, takže pátky teďka budou moje asi rest days, budou to moje studovací dny, budu se prostě ve škole a dělat věci do školy, pod obstávkách do práce a takhle v práci jsou tak hrozně hodní, že mi to jakoby umožnili, takže můžu dál studovat. Já jdu poprvé do školy, do nové školy, mezi nový lidi, takže už se nemůžu dočkat, jaký to bude. Je to teda pořád, je to pořád Masarykova univerzita. No já jsem plánovala původně refeed udělat nějaký den, kdy budu víceméně celý doma, abych mohla všechno vařit a ukazovat vám na videích. Já si myslím, že o to u mě jen tak nevíde, abych byla celý den doma. Takže, ale nebojte se, tak asi spolu uvaříme snídani a potom uděláme si společně i meal prep na celý den a večer budeme zase doma si dojídat makrama, takže toho bude plno ve videu, bude hodně jídla. Já dneska budu mít makro nastavený na 160 protein, 60 tuky, to zůstává stejný jako úplně v každý můj normální den, s tím, že sacharidy opět zvýším o 200, já teďka mám sacharidy, protože jsem trochu snížila tuky ze 75 na 60, tak mám teďka sacharidy normálně 160, takže dneska bude cílem 360 sacharidů, takže samozřejmě větší kalorický příjem, cílem tohoto všeho je to, abych zítra měla víc energie na závody, protože na závodech si většinou moc nejí, já myslím, že jste to viděli v nějakým posledním videu, tak si většinou jím až po závodech, před závodem si dám třeba jenom nějakou malou kašni, nějaký sacharidy, takže je to takový, jako abych byla najezená i zítra celý den, abych měla energii celý den, což budu čerpat z toho dnešního refeedu, takže má to hlavu a patu, protože zařazuju. Já jsem se poslední dny cítila trošku unaveně, vyčerpaně, na tréninky jsem neměla sílu, ale ono je to všecko ruku v ruce s počasím, už jak jsem říkala, je to ruku v ruce s tím kalorickým deficitem, takže si myslím, že refeed dneska u mě bude fakt na místě i pro jako nějaký prostě celkový pro progres, pro nějakou udržitelnost, pro moji hlavu. Každopádně teďka je asi 7:30 ráno a já si jdu jít snídaní, tak vidíte. Klasické kombo, teplá voda, citron a tak 5 tabletek chlorely po ránu. Jinak samozřejmě začínám dnem kafičkem na nastartování, už mám konečně svoji oblíbenou vanilkovou příchuť. 1, 2, 3. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we miss again. See my confidence shaking and my heart is feeling vacant, so you try to fill it in. You said... Tak jestli ještě neznáte, tak tohle to jsou, já teda mám úplně škrdý oškrábaný obal, ale tohle to jsou dochucovací kapičky, které jsou víceméně ze sukralózy, to jsou vanilkový od The Protein Works. Vždycky stačí dát do jakéhokoliv jídla třeba 2, no já tam dávám tak, ne 2 ne, tak 3-4 kapičky. Úplně, já už to mám asi půl roku a je tam pořád jakože víc než půlka, teda moc nepoužívám často. Ale mám takový vanilkový, mám i karamelový a jsou úplně strašně fajn, že to přidá každému jídlu docela jako nějakou chuť. Samozřejmě jsou bezkalorický, 0 kalorií a já doporučuju. I can't fit in.
jsem prase, jo. Já vím, že tam jsou syrový vajíčka, ale tak některý kulturisti pijou syrový vajíčka, že jo. Si povíme, jak budu mít salmonelózu. No, chci nějaký makra nechat na zbyt. Jeden z mých velkých cílů je naučit se spotřebovávat jídlo jakoby co nejrychleji a nenechávat ho ležet v ledničce 100 let s tím, že ono to fakt všechno nevydrží, jako to je prostě, já si chtěla dát na palačinky rakitníkový pyré, který mám od Alnatury, holty celý plesnivý, co bych čekala, když tam leží nějaký 2 týdny, takže jdeme myslet něco jiného, co si na to dáme. Tak, a co to teda máme? Máme tu bezlepkové palačinky z bezlepkových ovesných vloček od The Protein Works. Jsou tam 2 vajíčka, je tam trochu těch kapiček, které jsem vám ukazovala ochucovacích. Je tam, jo, a je tam vlastně 20 gramů jenom proteinové směsi na palačinky od My Protein, nejenom kvůli chuti, ale taky kvůli tomu, aby mělo jídlo víc bílkovin. Je to příchuť maple syrup, takže myslím, že nemusím vůbec nic říkat víc. Potom mám ještě to arašidový máslo s příchutí pumpkin spice, lesní ovoce mražený a ten Waldenbrand čokoládový syrup, který jsem ochutnala jen tak trochu na lžičku, abych si tam nedala něco, co je úplně odporný. A přijde mi to celkem v pohodě, takže jsem si ho na to určitě dala. Koukejte na to, jdu si do toho pustit. Tak snídaně je za mnou. Modrý zuby od ovoce. Jinak mám koutek, jo, nejsem špinavá, ale mám koutek. Abyste věděli. Hodně mě překvapil ten Waldenbrand syrup. Jako nedokážu představit, že jich se dala jen tak samotnej. Ale jakoby třeba na těch palačinkách, nebo dokážu představit na kaši, nebo na takových věcech, tak je to fakt jako dobrý. Přijala tomu chuť a já moc nechápu, jak to má 0 kalorií, když to má chuť a tak. Nevím, to by mě mohl někdo vysvětlit. A jdeme chystat jídlo. Já už něco málo mám navařený dopředu, protože bych asi nestíhala, kdybych měla všechno vařit. Mám už upečenou dýni, mám upečený kuře, takže ale všechno si to ukážeme, to se nebojte. Určitě si ještě musím nechat nějakou svačinu. Už mám zhruba trochu promyšlený, co to bude, takže uvidíte. Tak tady budeme mít oběd, máme tady špagetovou dýni. Dopředu udělanou a upečený kuře. Jinak špagetovou dýni už mám zadanou v MyFitnessPalu dopředu, už je tam, mám zadanou upečenou, protože ve FitnessPalu všechno zasyrová. Já jsem si tam udělala vlastní špagetová dýně upečená, kdy jsem si ty makra propočítala, jak to vlastně vychází, kolik má, jaký gram upečené špagetové dýně. Tady ty všechny tipy na to, jak to trochu ulehčit, si řekneme v nějakým příštím videu, teďka by to bylo hrozně dlouhý, kdybych to tady měla rozebírat a nestihla bych do školy. A nechci přijít poprvé do školy pozdě. Tak špagetová dýně s kuřecím masem, s salátem a s kečupem na oběd je hotová. A teď si jdeme udělat svačinu, takže na svačinu budou pohankový zouc a s arašidovým máslem. Já ho můžu víc klidně 5x denně. První den školy a hnedka nám zrušili první seminář, který jsme měli mít, takže do školy jdu až na nějakou 12:30. Tak asi pojedu do práce, ať stínu ještě aspoň něco udělat, protože stejně mám nějaký skluz, mám nějaký věc, co musím dodělat. Dělala bych to ve škole, tak to půjdu asi do práce s největší pravděpodobností, ještě uvidím. Tak a na kašičku si dám úplně nejlepší arašidový máslíčko. Od Reptile je úplně strašně dobrý. Ono má úplně takovou tu ideální konzistenci. Takovou tu, že není úplně tvrdý, ale zároveň není úplně tekutý. A je strašně dobrý.
a kousek banánu na kaši, protože je refeed a já už jsem ovoce, jako banán nebo jabko nebo něco jiného než prostě berries. Opět si nemůžu pomoct český slovo, než prostě nějaký bobule. Jakoby tím myslím prostě maliny, borůvky a tady ty věci. Protože mají úplně nejméně sachru, mají úplně super makra. Tak jiný ovoce, než to jsem možná měla strašně dlouho, takže si na to dáme kousek banánu. A já mám prostě radost, že nemusím do školy tak brzo. Jinak si sebou ještě beru jednu proteinovou tyčinku. Je to Fit Elite narozeninový dort. A je moc dobrá, taková měkounka, to já ráda, tak na to se těším. Jelikož že teda přesně nevím, že jsou nějaké komplikace s tím rozvrhem, moc nevím co teda, tak si se radši ještě vezmu rýžový chlebíky s marmeládou bez cukru, abych měla s sebou nějakou svačinu a plus navíc jsem zadala ten celý den zatím do tabulek a ještě jsem nesplnila vůbec ani svůj normální příjem, ničeho. A ještě musím prostě 200 gramů sacharidů sníst, až skončí škola, což úplně si mě asi nebechtí do sebe tak spát, takže si to víc rozvrhnu, takže proto si vezmu ještě pár těch rýžových chlebíků. OK, tak update, já musím vyrazit teď hnedka do školy, takže nepojedu do práce. Školu normálně mám v 10.30 dneska a to, co nám psali ten mail, tak to je seminář, který je večer, což se mě hodí ještě víc než teďka ráno, protože už jsem stejně nachystaná. Takže já uháním do školy a mám školu dneska jenom do 5, ne do 7, což je úplně skvělý, protože se budu moct nachystat na závody a navařit si na závody, takže já tady zbalím jenom rychle, co mám a vyrážím do školy. Já už vyrážím, ještě jsem se s váma chtěla podělit o jednu věc, o jednu novinku, kterou teďka máme. A jsou to nový Noko, vy víte, jakou mám závislost na Noko. Já je fakt piju tak jako třeba dvakrát týdně aspoň, protože jsou strašně dobrý, je to vlastně kofeinový nápoj s BCAčkama. Oni vyrábí i bezkofeinovou verzi, ale já mám teda radši do kofeinovou, protože znáte mě, jaký jsem závislák. Tak mám teďka, máme teďka tady dvě nový příchutě. Já abych pravdu řekla, tak jsem si ještě ani nezjistila, co je tohleto za příchuť. Jako švédsky to halon, jo, ale fakt vůbec nevím, co to je, ale je to dobrý, je to takový sladionky, možná nějaká bezinka, nebo něco takového, jako by na tady tento způsob, je to hrozně dobrý, takže si, já jsem si to dávala včera před tréninkem, ale jenom půlku, takže teďka si ještě dopiju druhou, přemě co zbylo v autě, s tím, že ono, tady ta červená verze je bez bublinek, takže ono to ani nevadí, že to bylo půl neotevřený, plus to bylo venku v autě, všelika parkuju venku a ne v garáži. Takže je to aj studený, takže si ještě dám půlku tady toho nápojíku, ať doplním kofein, ať mě to ve škole hezky myslí a jedem. Nesnáším kolony, upřímně, nenávidím. Jak moc velký mám štěstí, když je venku hezky zrovna dneska, když mám celý den školu? Nevadí, ale i tak je to super, že je svítí sluníčko. Já jsem zaparkovala se trochu dál, ať si dneska nachodím ještě nějaký kroky aspoň. Každopádně zima je pořád stejně velká, takže mě to asi ani tak nějak netrápí. Já nějak doufám, že tu učebnu, kde to mám, najdu v pohodě, protože jsem tam nikdy nebyla. A mám přesně 20 minut na to, než začne škola. Takže utíkám, jdu najít učebnu a uvidíme se tam. Za 7 minut začíná přednáška, takže jsem na to, o čem jsem našla, tak snad to bude Tak, já už mám dneska školu za sebou. Bylo to dlouhý, ale uteklo to celkem rychle. Bylo to celkem zajímavý. V průběhu jsem snědla všechny jídla, teďka je zrovna 4 hodiny a 5 minut, takže si jdu ještě koupit něco do Teska na jídlo na zítra na závody. A pojedu pomalu domů, kde mě čeká večeře a čeká mě zbytek mých maker, který jsou pro dnešek ještě obří, takže se na to celkem těším. Musím se nabalit na závody, jsem moc ráda, že jsme skončili trochu dřív. No a to je všecko. Tak zatím. Tak jsem si zatím koupila akorát tak panosu kafe, protože jsem si uvědomila, že jsem poslední měla asi o 9:30 ráno a to je totální hřích. A jsem naprosto mrtvá, což odpovídá tomu, že jsem neměla kafe. Takže jsem si dala jedno amerikáno a jdu se čpát do sklizena. Tak já už jsem doma hladová jako něco. Jdu si udělat kaši, udělat vločky z klíčky, ale jsou bezlepkový, vypadá to
Podle všeho to vypadá to obecní vločky, ale jsou bezlepkové. Já nemám obal, protože je mám přisypaný do dozy, takže vám je neukážu, ale byly docela drahý. Mám ze zdravé výživy z Brna, jsou asi za 100 teda ten balík, ale je to fajn v tom, že vlastně mi vydrží strašně dlouho. Takže si udělám kaši z toho, připravovám gozvat nebudu, to nemá cenu, potom ukážu až výsledný produkt, všechno mám, co v tom všecko mám. A jediná, koupila jsem si jednu věc dneska v Tesku. Koupila jsem si tady pufovanou rýži, buryzonky, neochucený, to je prostě jenom rýže. Ono je to úplně super třeba s mandlovým mlíkem, nebo s proteinem, nebo takhle, jakoby nějak udělat to, zamíchat to. 80 gramů, já si většinou dávám tak 10, ono toho jako je fakt dost, 10 gramů je celkem dost, to se nezdá. A ono je to pořádný objem, zaplní to bříško na chvíli, plus to, zase je to další zdroj sacharidů, protože já špatně hledám zdroje sacharidů od brambora a dýně, už mě to pořád nebaví, takže hledám nějaký další bezlepkový možnosti, takže toto se vám chtěla ukázat. A já si... Abychom si řekli, co mám na tu svačinu, já bych to nazvala White Chocolate Combo, protože já už se moc těším. Je to 60 gramů těch bezlepkových vloček, o kterých jsem vám říkala. Je to povařený ve vodě s jedním bílkem, abych měla nějaký protein. Na tom je 10 gramů cheat spreadu White Chocolate, který vypadá takhle. A já vám přísahám, že je to nejlepší máslo, který jste v životě vyzkoušeli. Já jsem ho chtěla ulovit dřív, než se opět vyprodala. Ono se u nás vždycky netka vyprodá. Jsou to mandle s bílou čokoládou a kokosem a je to opravdu nejlepší věc na celém světě. A na tom mám ještě zero topping od Body Labu, taky white chocolate, přebílé čokolády prostě není nikdy dost. Toto je taky strašný hit, určitě doporučuji vyzkoušet. Není to teda jako zero topping, jako třeba ty od My Protein nebo tak, on má nějaký kalorie. A to je všechno. Já se jdu toho pustit a hnedka po svačině vezmu pejska ven na procházku a skočíme volit, protože jsou dneska volby. A mně to není jedno, prostě toho všeho zlá zvolit aspoň to menší zlo a půjdeme se projít. A potom si připravte na věču, bude fakt peckový. Zatímco jim svačinu, tak ještě bych vám řekla to, že i když vlastně dneska je rest a úplně asi bych neměla nic moc dělat, tak určitě bych si chtěla splnit aspoň těch svých 8-10 tisíc kroků. Zatím mám dneska 5900 kroků, takže tu desítku bych mohla dát, protože jsem dneska ještě víceméně jako nic nenachodila. Jenom jsem šla z parkoviště do školy, tedy jako 10 minut a zpátky, takže to je asi všechno. Tak já už beru kitty ven. Co slyšíte? Ticho! S tím, že venku je docela hezky, je docela teplo, takže to vezmeme takovým svěžným krokem, aby nám to teplo zůstalo. Beru volební lístky, jdeme se projít k volbám, jdeme se projít k rybníčku, kam foťák nechám doma, protože vím jasný, že dneska, než se dostanu k volbám a než dojdeme někam, kde by to stálo k natočení, tak už zase bude jako tma, protože je asi 14:15 nebo 6:30. Tak my už jsme zpátky a jak jsem předpokládala, venku už je tma jako v pytli a to jsem byla pryč tak 3/4 hodiny. S tím, že jsme nachodili 10 000 kroků. A ještě není ani konec dne, takže ještě už nachodím něco extra, ale to vůbec ničemu nevadí. A já teďka jdu se jít trochu balit a začnu dělat večeři. Ještě mám, já bych vám to řekla, aby tady mobil, ale mám ještě asi 150 sacharidů, tak 30 protein a tak 20 tuky. Co celá? Takže ještě bude hodně jídla, nebojte. Já jsem právě strávila asi 10 minut s mým fitnesspalem, abych si naplánovala, co teda budeme ještě jíst. Si udělám brambory a kuřecí, nic zajímavého, upeču si 400 gramů brambor obyčejných a dám si k tomu asi 100 gramů kuřecího, nic zajímavého, jenom prostě takhle. A potom budu mít i dezert, protože na refeed day musí být dezert po večeři a před spaním. No a to bude taková specialita, kterou jsem se rozhodla, že vyzkouším udělat poprvé teďka. A to budou skořicový rolky bezlepkový. Už jsem si zadělala na těsto. Uvidíme, je to prostě jenom droždí, zatím smíchaný se 100 gramem tady bezlepkové směsi na pečení od Adveny, kterou jsem koupila ve zdravé výživě v Brně, myslím? Jo, už mám doma díl, já jsem si ji koupila do zásoby a teďka jsem se rozhodla ho použít dneska, když je teda refeed přejindy, to vůbec jako nepoužívám, já nepeču, nemám na to vůbec čas, ale dneska upečeme kořicovou rolku, s tím, že těsto už je teda zadělený, to si vyválím a budu na to dávat takovou jakoby směs, kterou si udělám z kusového oleje, proteinu a z kořice. Tak doufám, že to bude dobrý a že to nějak vyjde, tak zůstaňte tady a jde se vařit.
Teď jsem se rozhodla, že jelikož mám ještě hrozně moc sacharidů, nebo hrozně moc, ještě 40, se kterýma nemám moc co dělat, protože mám už vyčerpaný protein, teda s tím vším, co jsem vám tady ukazovala, už budu mít vyčerpaný protein i tuky, takže ty sachry, jako dalo by se dát ještě víc brambor, ale to bych se asi zbláznila. Takže jsem si řekla, že ty skořicový rolky si nebudu oslazovat sladidlem bezkalorickým, ale dám si do toho normálně med, ono to bude chutnější a aspoň si tím, že skořicky splním. Tak takhle lžičkou bych to klidně teďka snědla tady tu směs. Myslím si, že tohle bude dobrá věc. Uvidíme, co z toho vznikne, až to upeču. Tak to asi nevyšlo úplně tak, jak jsem předpokládala. Každopádně toto jsou prosím moji skořicoví šneci, kteří, OK, nevypadají úplně jako šneci, ale často bude péct. Vypadá to, má to aspoň tu barvu, jako ty skořicoví šneci, jsou to takový mini, oni jsou, dívejte, oni jsou prostě úplně takový, spíš jako jednohubečky. Tak, zatímco se mi pečou brambory, 350 gramů brambor a šneci, řekněme, budeme nazývat šnekama, budeme. Tak bych ještě chtěla trochu je takový povídání s váma dát s tím, že by to bylo asi hlavně o tom refeedu, abych vám o něm něco trochu víc řekla. Pro mě refeed neznamená cheat day, ani za nic. Já cheat day nemám, nechci, je to úplně mimo mě. Refeed je pro mě úplně stejný den jako všechny ostatní, co se týče jaké čistosti potravin, nebo jak to říct, jenom prostě zvýším sacharidy, je to úplně jednoduchý, vůbec nic jiného jim dal brambory, jim nějakou pohanku, občas rýži, batáty, dýni, klasiku prostě pořád, dokola to stejný, jenom ve větším množství. Je prostě plno lidí, když se řekne refeed, nebo když si jim řeknete, že můžou si zvýšit cukry, tak si řeknou, je, můžu dát třeba čokoládu, jako jo, můžou, ale já nechci, já prostě nechci jíst vůbec nic jakoby nečistýho, nebo jak to říct, nechci čítovat. Proto teda můj refeed day jakoby není ničem takový zajímavý, že bych šla prostě na cheesecake, nebo že bych šla před závodem a prostě si koupit čokoládu, nebo muffin, nebo donut, nebo já nevím co. Já si myslím, že přece jenom to tělo bude mnohem radši čerpat energii z kvalitních potravin, jako jsou brambory, nějaká pohanka a ty takový sacharidy, než abych prostě do něho nahnala prostě bílou mouku, ještě osmaženou v nějakým nezdravým oleji. Jednou za nějakou dobu z toho taky dám, protože tomu nemám, ale není to jakoby něco, co bych si pevně stanovovala do svého režimu, co bych si prostě plánovala, že v pátek budu mít 20 donutů. Ne, to vůbec, prostě je to jako je úplně strašně příležitostný, takže to vám tak vůbec nedokážu popsat, jako v jakých situacích to jím, spíš nejím. Je pravda, že v té refeedy třeba trošku víc experimentu, protože mám jakoby větší množství toho, těch sacharidů, který můžu spotřebovat, takže mě nevadí si vyplýtvat prostě 80, nebo já nevím, tak kolik, 70 sacharidů na to, že si upeču tady skořicový rolky, který uvidíme, jaký budou, třeba je dneska ani nesním a budu mít z toho si říct něco jiného, že to bude hnusný. Ale prostě víc experimentuju, zkouším právě ty různý třeba bezlepkový směsi, zkouším bezlepkový pečivo, takový věci, které normálně nejím, tak to je takový jako asi jediný, co v moje refeedy je nějaký speciální oproti normálním dnům. A já si myslím, že to je asi zhruba všechno, co jsem vám o svém refeedu zatím chtěla říct. Kdyby vás nějaké otázky k němu napadly, tak já budu strašně ráda, když mě napíšete do komentářů. Já tak jdu počkat, až se mě dopeče celá večeře i s desertem. A potom si ukážeme ještě výsledek a pak jdu balit na závody a spát, ať jsem zítra plná sil.
Tak rolečky už jsou upečený, vznikly takhle. My už jsme se Segrou ochutnali, já jsem měla už dvě, Segra měla jednu. S tím, že si myslím, že se teda mega povedly. Pekla jsem to asi... No. Pekla jsem to asi... 20 minut, 25 minut. A jsou takový... Oni jsou moc vláčný, což si myslím, že by bylo fajn nějak do příště ještě vychytat, aby byly takový mokřejší, ale jinak jsou strašně dobrý. Úplně mega, já miluji skořici, takže úplně pro každého doma rád skořici a skořicovou rolku. Tak je to strašně dobrý. Strašně je v tom protein a je to hrozně dobrý. Řekla pravdu, tak nemám daleko od toho, abych to snědla všechno teďka hned. Ale musím si, ale nejdřív si chci dát brambory s masem. A pak až dojím tady ten zbytek roleček. Já si dám brambory s masíčkem, pak si dám skořicový rolky. No a já si myslím, že už vám nemám moc ukazovat. Maso mám tady vedle sebe položený, tady. A brambory, ty se mi tady pečou. 350 gramů. Takže se společně podíváme na makra, abyste věděli, jak to cca mám. A tím skončím pomalu tohle video. Tak, dneska jsem celkově snědla 2560 kalorií. Podíváme se na to. S tím, že mám tady 164 gramů proteinu, 353 gramů sacharidů, no a 64 tuku. Takže takhle dneska vypadají moje makra v Refeed Day. A já i Kitty, že jo Kitty, bychom se s vámi rádi rozloučili. Takový full day of eating Refeed version. A že se vám to video líbilo, doufám. A pokud jo, tak budu strašně ráda, když mi to dáte vidět tím, že dáte palec nahoru. Pokud se vám líbí můj obsah a můj kanál, tak budu strašně ráda, když dáte odebírat, pokud ještě neodebíráte. A já doufám, že mi zítra budete pořádně držet palce na závody. Jsou to závody jednotlivců, jak už jsem říkala, myslím. Tak bude hodně štěstí potřeba, proto bych vám ráda poděkovala, že se podívali na tohleto video. A doufám, že se vidíme příště, brzo. Protože plánuju natáčet zítřejší závody, aspoň trošičku, chtěla bych to udělat trochu menší než minule, protože už to nebudu spojovat s tím, co jím na závodech, plánuju zítra jíst úplně to stejné, co jsem jedla na těch závodech před dvěma týdnama. V Ostravě mám s sebou víceméně úplně to stejné jídlo skoro. Pokud jste neviděli video, tak se podívejte zpátky na video z Ostravy, z crossfitových závodů. Tak si mějte krásně a uvidíme se brzo. Budou konečně zavedeny.